Vážení lidé, dobré vůle, ze stříbra z okolí. Rok s rokem se schází a nový adventní čas znova přichází. A já přicházím se slovem adveniat, teda volání přijď, Pane Ježíši, to znamená název advent, čas očekávání oslavy narození Spasitele Ježíše Krista. Stromeček je z městského pozemku z ulice Gagarinova, kde byl vlastně vedle stávající bytové výstavby. Každý rok je to problém a rok od roku větší a větší díky suchu a díky kůrovci. Máme to štěstí, že aspoň někde kolem paneláku něco roste, že ty stromy potřebují odstranit, takže se nám de facto hodí. Strom byl u panelového domu v Gagarinově ulici. Převáželi jsme ho kolem jeslí, dolů, Nerudovo ulicí a Popalackého až na náměstí. Na náměstí jsme připravili spodek stromu, tak aby jsme ho mohli dát do připravené díry. Letos máme vyšší strom, než byl loňský v loňském roce, ale výsledek, to znamená, když svítí je ozdoben, tak je každý rok úžasný a jedno, jestli to je jedle nebo smrk. Prostě ta atmosféra a to osvětlení, to je to, co má být. Výzdobu každý rok schvaluje Rada města Stříbra, takže sedíme s kolegy, říkáme si, co bychom chtěli, máme nějaké návrhy, nějaké možnosti a ten základ je stejný, to znamená stromy, ozdobené světýlky a pak se vybírá, co bude v ulici, co bude případně vedle radnice. Letos jsme to doplnili ještě u vodních prvků, že tam budou takové světelné jakoby průchody. Čas přípravy na Vánoce je taky o stišení, o modlitbě, o očistě srdce a projevem milosrdné lásky k našim bližním. To ze srdce v této náročné době přeji vám všem, také svému spolubratru páteru Jiří Hájkovi i sám sobě. Ať v tomto čase adventu a pak Vánoc nás provází Boží pokoj. Matka Boží bolestná, která uctívána tady ve Stříbře a všichni svatí, kteří jsou patrociniem našeho města Stříbra. Co můžu v téhle době popřát lidem? Hlavně zdraví, pohodu, klid a aby tahle situace, která už se táhne skoro 3/4 roku, aby konečně skončila, aby jsme zase k sobě měli blíž, aby jsme se mohli scházet a aby bylo všechno v pohodě. V předvánočním čase bych chtěl našim spoluobčanům, přátelům, kamarádům, známým popřát hlavně pohodu. Letos možná nebude takový schon a spěch jako v uplynulých letech, kdy budeme schánět dárky, lítat po nákupních centrech a o to víc si to můžeme třeba užít doma právě s rodinou a využít ten čas, který máme pro sebe a pro své blízké. Užijme si ho a na Vánoce, ať jsme všichni zdraví. Vážení spoluobčané, přátelé, kamarádi, milé děti, dovoluji si vám všem popřát klidný, pohodový advent, dětem o Vánocích spoustu nádherných dárků, rodičům rozářené oči dětí, seniorům pohodu v rámci rodinného kruhu. Všem vám přeju lásku, štěstí, spokojenost a v rámci Vánoc a adventu hlavně klid a zdraví.